Pražští celníci zaplnili Brožíkovu síň staroměstské radnice. Vedení celní správy jim tady předalo ocenění za jejich dlouholetou a kvalitní práci. Jejich přínos zhodnotil i náměstek pražského primátora. Považuji celníky jako takové za ty nejchytřejší z nejchytřejších, protože musí mnohdy řešit skutečně velmi složité finanční případy. A to, že hlavní město mohlo na touto akci předávání čestných odznaků příslušníkům celní správy poskytnout jak záštitu, tak tyto krásné prostory Brožíkova sálu, tak já si toho velmi cením. Pro nás oceňování je to nejlepší, co vlastně můžeme pro naše zaměstnance udělat. Pracujeme v oblasti nelegálního hazardu, pracujeme u drog, pracujeme u obchodních podvodů. Zkrátka nejenom finance, ale i ta morální satisfakce je mimořádně důležitá. A jsme velice rádi, že si toho zaměstnanci skutečně váží. Ocenění si odnesly téměř 20 pracovníků celní správy. Jednou z nich byla i referentka daňových kontrol Ivana Koditková. Je to pro mě určitě obrovská čest. Jak říkal náš pan ředitel, rok 2018, vznik československého státu, oslavy 100 let a navíc toto ocenění, opravdu jsem za to velice ráda. Jednou z nejvýznamnějších kompetencí pražské celní správy je dohled nad nelegálním hazardem. Jen za poslední dva roky celníci zajistili a uzavřeli 83 nelegálních heren. Kristýna Svobodová, Televize Praha.